hodnocení žáka s nedostatečnou znalostí češtiny. Určitě se shodneme na tom, že smyslem školní docházky není hodnocení, tedy známkování nebo vysvědčení. Hodnocení slouží k tomu, aby žák a jeho zákonní zástupci věděli, v čem se mu daří a kde by se mohl zlepšovat. Hodně zvolené hodnocení motivuje, špatně zvolené naopak. Zvláště pečlivě je třeba promýšlet a nastavit hodnocení u dětí, které mají speciální vzdělávací potřeby. Mezi ty patří také děti s nedostatečnou znalostí češtiny. Srovnání se spolužáky, rodilými mluvčími češtiny, vždy vyzní v jejich neprospěch. Nejen, že mají omezenou znalost češtiny, ale také často neabsolvovali předchozí ročníky v české škole a v jejich zemi původu mohla být náplň předmětů zcela jiná. Je třeba nastavit individuální kritéria hodnocení v jednotlivých předmětech, která jsou pro žáka s ohledem na jeho znalost češtiny realistická a sledovat pokroky. Slouží k tomu například individuální vzdělávací plán, který sestavuje škola na základě doporučení pedagogicko-psychologické poradny. Pamatujte, že hodnocení by mělo žáka motivovat a posouvat k dosažení osobního maxima. Nejvhodnějším řešením se alespoň na počátku je výslovní hodnocení. Dává žákovi s nedostatečnou znalostí češtiny možnost zažít úspěch, ale zároveň popsat problematické oblasti. A co říká školský zákon? Existuje možnost žáka v prvním pololetí z některých předmětů nehodnotit. Aby však žák mohl postoupit do vyššího ročníku, musí být na konci roku hodnocen ve všech předmětech. Při hodnocení žáků cizinců, tedy žáků s nedostatečnou znalostí češtiny, se úroveň češtiny považuje za závažnou souvislost, která ovlivňuje jejich výkon. Při hodnocení všech předmětů je tedy třeba tuto skutečnost zohledňovat. Nikdo nechce, abyste zvýhodňovali žáka s nedostatečnou znalostí češtiny před ostatními spolužáky. Řešením je nastavit realistické cíle v jednotlivých předmětech vzhledem k jeho úrovni češtiny a volit takové hodnocení, které ho bude motivovat a posouvat. Všichni přece potřebujeme zažít zasloužený úspěch.